Takže zdar z lidí tady Gradinovci, zde já vás vítám po dlouhé době u nějaké kecočky z updateu Minecraftu a toto povídání bude o takových v posledním týdnu, dvou těch nejzajímavějších věcí, co se týká už hodně blížícímu se updateu Minecraftu PE a to verze 0.9.0. Takže na tomto prvním obrázku vidíte, že tam budou určitě strongholdy. Takže na ty se určitě každý těšíte. Další věcí, kterou tu máme, to je tak nevím, 5 dní stará, ani ne, jsou vlastně tento crash, tyto prostě nevychytané ještě věci, kvůli kterým například ještě ta 0.9 nevyšla, takže vidíte, že to by měla být normální krajina. Na tom obrázku jsou tam vidět nějak akorát ty stromy, prostě jsou tam ještě nějaké chyby. Nějaké ty bugy, takže tady je v těch jeden, který přidal, nevím jestli Johan nebo Tomaso na Twitter. A tady je tweet Tomasa a je tam napsáno o tom, že budou bezpodmínečně v 0.9, ale neví se v 0.9 jaké, nekonečné světy, tady je vlastně, že budou veliké 10x10, to vlastně teda, že budou jakoby nekonečné, takže to je určitě hodně velká, hodně dobrá věc, na kterou jsme se všichni těšili, že tam budou konečně ty nekonečné světy, na které jsme tak všichni chtěli. Už od verze tady, od těch prvních verzí, když se ten pocket začal pořádně hrát. Čekat, nepředbyl jsem, ne, dobrý. Jo, tady máme včerejší nebo předvčerejší tweet Jeba a je tam o tom, že spawnery na Silverfishe už jsou v Strongholdech, ale že tam ještě jsou nějaké ty, prostě to, jak bych to řekl, no ty bloky tam ještě nejsou všechny, že tam ještě něco prostě chybí, že tam ještě něco trochu tohle všechny, tam se trochu ještě vaguje, ale už tam je teda určitě, že ty silverfishové budou v těch strongholdech, takže to je určitě dobrá věc. A ještě by tu měl být, jo. Jo, dobře. Ještě tady je tenhle tweet a v tom je zase od Tomasa a tam se mluví o tom, že světy, které budou přeneseny z 0.8.1 na 0.9, zůstanou pořád malé, protože by to bylo docela jakoby, tak složité to udělat tak, aby se ty, vlastně ty světy, které máte teďka, jakoby, zase dali vlastně, aby to bylo vlastně nekonečné. Takže světy prostě, které budou přeneseny z 0.8.1 na 0.9, tak zůstanou prostě takhle malé a nebudou nekonečné. I když tam myslím, že bude nějaké nastavení, že by to šlo nějak udělat nekonečné, to si teď přesně nepamatuju. A tady je poslední screenshot z těch strongholdů v té 0.9. Jak víme, tak určitě tam zase budou ty vývojářské verze, ty buildy, jak byly u 0.8, než vlastně vyjde oficiální verze 0.9, ale zase mezi těma buildama potom to oficiálně zase nebudou až tak obrovské rozdíly. A to by bylo teda k těm posledním takovým zajímavým věcem v té 0.9 se všechno a že doufejme, že už bude co nejdřív a to by bylo asi teda pro ten update 0.9.0, pro ty poslední věci všechno, jinak kdybych měl říct teďka všechno, co tam bude, tak by to vyrobilo hodně další, to jsou fakt takové jenom ty poslední nedávné věci, které se o té 0.9 se mluvily. No nic, takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, nebo pokud mě máte v odběrech, tak si mě můžete přidat do odběru, anebo pokud máte nějakou otázku, tak mi určitě napište pod video. No nic, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau čau.